Městská policie Hradec Králové pořádá ve spolupráci s dalšími subjekty ve středu 29. května již 13. ročník dětského dne s názvem Hradec Králové bezpečné město. Je to akce pro širokou veřejnost, ale především pro děti ze základních škol a my chceme touto cestou poděkovat nejen školákům, ale i pedagogům za celoroční spolupráci, oslavit konec školního roku, ale zároveň i Mezinárodní den dětí. Cílem akce je také seznámit děti s činností strážníků, policistů, hasičů nebo zdravotníků. Připraven bude zábavný program plný soutěží a her, nafukovací klouzačky, trampolíny nebo skákací hrad. Zájemci mohou usednout do vozidla záchranné služby, hasičů, policistů nebo za volant autobusu městské hromadné dopravy. K vidění budou také ukázky policejní sebeobrany a výcviku služebních psů, seskok parašutistů nebo horkovzdušný balón. Děti si vyzkouší první pomoc, prohlédnou si výstroj a výzbroj integrovaného záchranného systému a ochutnají jídlo připravené ve vojenské polní kuchyni. Akce se koná od 9 do 13 hodin na Tylově nábřeží v prostorách před základní školou Josefa Gočára.